Bořek Stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, Šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, Šikulu. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, Šikulu. Eliška Malcharová, Eliška Bosáková a Bořek a Týna. Tak myslím, že děvčata úplně oprávněně zaujímají první příčku v celostátních výsledcích. Choreografie je bez pochyby velmi nápaditá. Tak zatím ještě jenom v kvalifikaci. V kvalifikaci, přesně tak. A určitě o nich ještě uslyšíme. S Pompony se potýkali skvěle a uvidíme je ještě v disciplíně baton.